家当兵的生意，他们生意好受。好像是鸟。Tohle je omezování osobní svobody. To je do cíle. Jestli mi chcete někdo udělat, helejte, kriminálku. Omezování osobní svobody. Ale bohužel hudba je hudba. A pro hudbu, za to, že jsem muzikant, sice amatér, a hrál si 30 let na kytaru. A návrhny. A ty nemáš. Protože to nemám tam zapnout. Jedině, že by si to zastrčil do chyby. Dá se. Pojďme, Karol. Máte někde trávu, nějaký holení, na prdej. Čau, kotě. Už vystupujou. Týchaj na metro. Nebo tam jdete, já jdu do blázince. Do Holnic. Čum. Tam ta paní, taky má ráda muziku. Tak já to slyším. Kolik vám to udělám? No paní, včera přišla policajtka na Hračanskou, víte. Dneska. Pane Karle, co to rádio? Tam vem si pistole zase mě a střílej rychle a dobře, jak to mám za sebou. Už je byli 50. hodině. No, vím, když mě je smutno, protože já hraju na kytaru, víš. A my ji ukradli. Už jenom 7 tady v Praze. My to víme, ano, je to pravda. Je to 14 dní, co mi ukradli krásnou kytaru. To nejde, ale měla dobrý zvuk. A ta kytara udělala peníze. Abych se mohl napapat trošku, dát si vínko, koupit si cigárko. Bohužel nemám. Ale seženeme, koupíme. 14 beru. Odparu. Tak si koupím. Bazaru. Na 1000. Počkej, já skončil. Jo? Dobrý, hodiny jdou. Na Praďankem se toulanda a tvoje oči modré jsou. Jo. Teď jsem si nabal jednu ženu. Tady, už to je ještě jdu. Panička 41 let. A ona mě ukradla 290 000. Ráno se probudili. Renata v pardeli. A peníze v pardeli. Nechala mi v kapse 70 000. Ještě, že aspoň něco. A to jsem chtěl oblíknout jí sebe a jeho syna. Co? Taková to byla sně. Měla krásné oči. No, byla perverzní děvka. No, perverzita. To byla děvka všech syní. Zašukala možná od večera do rána. No, já proti musím znásilnit. Říkám, počkej, jak to budeš dělat? Já proti znásilnit. Já tě ušukám jazykem. Kam? No, dobrý. Na koule. No ne, pomoc, koule nechci.
prdolky. Do zadku. To mají rádi některý. No, já taky. A to je těsnější, veď. Vidět. Bacha, už nás natáčí. Bacha. Taktofon nebo megafon, nebo to. Taktofon. Bracho, já dneska přijdu, ale má paní lepší se smát, než přepadávat důchodce, znásilňovat ženy a děti, víte. Asi takhle, takže si to přeberte, jak chcete. A ty lidi slyšejí můj smích a říkají si, ten chlap je buď přivožralej, anebo světovaný. Já říkám ani to, ani tamto. Zkrátka jsem muzikant a rád se smíju, protože smích léčí. Víte, byl jsem 18krát v Blázinci, v Prškovicích. A pan primář říká, pane Karle, když se budete smát, to vám prospěje. A nesmíte. To je jasně, no. Ano, nesmíte brečet. No. Musíte se smát.